Jsme tady. Malebná výzka tady to. Nějaký nápisy tady mají. Miluju tě. Vlkančická hospoda. Samý zahraniční vozy tady. Tady v přesile dva německé vozy, dva francouzské vozy. Pozor, tady bychom zapomněli na tento krásný model Aleše Procházky, našeho asistenta kapitána Audi A6. Výjimečný model. Ty, on mi to tady zamknou, do prdele. Důmyslné zařízení. Ládíku, řekni nám něco. Ten jsi to posral, 4 vteřiny před koncem, vole, vyrovnali, vole. No, ale jak je to dobrý klub. Bych se z toho zvenc. Pojďte se mi tady představit, ty vole, všichni. Tohle je celá troseční sestava. Pojď, Aleši, pojď. Ne, já žeru. Ale žere. Za kolik nám se žiješ totalován, Bauery? Ještě jednou, co? Totalován, ty nový. Totalován, počkej na sezónu, to ti doporučím jiný. A jak si tohle? Dobrý den. Co je? To je tady ten beďar, ty vole. To je tvůj prezor řízlej. To je jo, hlava, ty vole, co mu Ježíš, pardon. Já že proto. Jej dál, zabere toho největší úman na tady pokázku. Peťo. Zdravím všetky na Slovensku, priateľo. No, zdravím všetky mamičky a dcerky. Zabere... Máte i na Maďarsko. Zaber hrobníka. Smer hrobníka. Jak mu to říká Strejc? Hrobař. Náhrobní umělec. Náhrobní umělec, Procházka. Náhrobní umělec. Růžička. Co pak nám povíš? No, jsi tam taky. Takhle tady statní noh. Vousy už moraší, vlasy též. Je to bída. Je to C-čko. Ale pozor, je to C-čko. Jako Pepa Berán. Podívejte se, co mu seberem na přes rok. To vůbec ne. Je to C-čko. Jedině přes můj metr. Protože víš proč? Víš, kdo na nás kouká? To. Kdo? Pánové, celá země koule na vás kouká. Ty vole, kdo asi na nás kouká? Pohár ne. Aďo, mrká na nás. Zaber to ty. Počkej, se budu stydět tady za to. Ty jsi strašnej debil. Michale, řekni nám něco hezkýho. Ukaž nám, jak střílíš, ty vole. Ukaž nám. Ale Michal to nemá. Mendo, až to nemáme. To bude jenom slavný, vole. To bude jenom slavný. Mendo, ukaž nám Vláďu. Ukaž nám Vláďu, jak má nový rukavice. To vůbec není pravda. To vůbec není pravda. Tohle vidím na Facebook, hele. Podívejte se, OK, stav v kraťasech, ty vole. Už si vzhledem to bude, vole, no tak. Já už se nesepal. Já jsem nenašel panáky, vole, jak to máme. Asi nedou věcka.
brání si hráče, u tu špičku se to tam možná trošku nadzvedlo. A... Já vem si to. Ty vole, jsem se chtěl napít. Dobrý den. Počkej, zavolám. Budeš pít, dva. Mimo je. Žádnýho nemám. Malýho Mildu, vole. Malýho Mildu zavolám. Malej Milda, 4 góly. 3x hura. Tak kde? Hura, hura, hura. 3x hura. Nebo hej, Tomáš. Kde je velký Milda? Další bojovník, ten dorazí. Kurva, kde je tady světlo, vole, na to? Tak za školu do policajta, ne? A říká, jak bych střílel, že půjde zbraň, tak ti se třikrát stůl. No, ale jsme jenom to podrávám, vole. Mám za 4 góly. A jdem, Chmelomok, Božský Lok a Vodký Důbu. No, a teďka to řekni. Jak se dobře chcete říkat? Po doporučení německých hráčů. Co vám, když čuráte na tom rybníku, dělají tyčku a hlavně ne. Že musíš sudat kalhoty, ty draku, ty vole. Tady Ačko naše. Plastá kolu, debil. Tohle to je strašně mrzký, nebo takový posadný. Já má rozeplej poklopec, ty obojejte se, ty jo. Lofa s Muglouga. Máš zdraje, jsme obdíl. Do radníka. Ale je to ne to, určitě. To mi řekni, vole. Jako většina lidí si... Pěkný pohárik. Nikdo. Zadej, vole. Krkonský dres, ty vole. Ne, Krkovička, on už je to obraný, jo. Nedá se svítit. Nehrab na tohle. Dobrý. To chytne prašivinu.